V návaznosti na to minulý video, jak jsem měnil ty stabilizační tyčky a bouchání, klepání na podvozku, tak jsem ještě kontroloval ramena, ty silent bloky přes Pacer, tak oni vržou, je tam nějaká vůle. Pak ještě na uložení stabilizátoru, jak je ta tyč pod motorem, tak tam jsou taky už trošku popraskaný ty stabilizátory a říkal jsem si, co by to ještě mohlo být. Přehazoval jsem přední kola za zadní a naopak a všimnul jsem si, že hádejte, co by to mohlo být, co to klepalo na nerovnostech a na retardérech při jíždění a tedy. Hleďte, byl to uvolněný šroub, tady ten zadní, jak drží ten plechový kryt motoru, byl úplně do polovičky vyšroubovaný, takže tam byla vůle asi půl centimetr. Utáhl jsem to, projel a závada byla vyřešena. Takže super. A co z toho plyne teda? Takže nepodceňovat utažení jak toho plechového krytu nebo různých plastových dílů a různých tady těch věcí na podvozku.